Nemám kočičku. Pojď. Pojď, ty máš ty zoubky, chudinko moje. Chudinko moje malá. Koukej, kočička. Kočička. Kde je kočička? Tak ještě, aby zoubky neměl, ale on je má tak chudinka jako na křivu. Bobík. Jo, koukni se. Tady. No znovu tipy. Pipi. Zkus to. Krásný pejsek. Děkuju. Je roztomilý. Můj bobík. Nebudu se mu mrkat na zoubky, proč bych to dělala. Já vím, že je tam má. Veď. A mu to není úplně příjemný, chudinkovi malinkýmu. Veď. Mně taky není příjemný, když se mě někdo vrtá v puse. Když jdu k zubnímu a tyho. Nesnáším to. Zdá, že by měl zuby, koukni se. Ne. To se vrtat nemusí, stačí mrknout. Ne. Já vůbec nevím, kdo seš. Jak se jmenuješ? Jestliže jsme spolu chodili na základce, ty jo? Jiný domácí matička. Máte, jo, máme křečka. Ahoj, Ivčo. Hello, baby. A má křeček zuby. Já byla, myslím, v Ačku. A jak se jmenuješ? A má křeček... Hej, já jsem se křečkovi fakt do buci nekoukala. Jednou mě kousnul lidi. Šárka? Jo, vím. Jo, vím. A nechtěla jsem někdy králíka. Nechtěla jsem králíka. Ale jako... I když jo, chtěla chvíli, ale ne, nechci králíka. Já mám křečka, to stačí. Hej, co to je za otázka? Ne, nevapuju. Už ne, už dávno ne. Už mě přešlo. Za mě jsou i víc roztomilí než křečci. Cože? To víš, že jo? Ten náš křeček je nejvíc roztomilý. Včera psestla. To není pravda. Ne, fakt ne. Především to taky ne, to už je dlouho. Jako někdy si dám od kamarádů, ale jinak ne. Ale jako málo. Spíš když někam jdeme nebo něco a pak už jako se pije hodně, tak si třeba potáhnu, ale není to nic jako týden zpátky, to taky ne. 14 dní zpátky, ale ne, co jsem měla jako svoje, ale co jsem se asi potáhla, myslím. Nechci kecat. Si ho. A tak co jsem si potáhla. Jinak předtím to bylo fakt třeba 3 měsíce, že jako ne. Ale když někam jdu, nebo něco, tak a vidím, jak to někdo má, tak si pak řeknu, jo, já to ochutnám. A jakože ne, že bych to tam jako sosala celý večer. Před barák. Cože? Když někam jdeš.
Jasně. Ne. Ne. Jakože, když jdu pít a fakt před barákem nepiju. Nebo nikdy se mi to teda asi nestalo, že bych před barákem pila. Ještě sama, tyjo. Ježiši. Hej, řekněte mi, jako máte někdy náladu, že pijete sami nebo nepijete sami? Protože já si nedokážu představit, že bych prostě si načala cokoliv, víno nebo něco a dávala bych si to sama prostě. Asi ne, no, jakože jo, i když jednou jsem třeba si udělala jako takový hezký večer a dala jsem si třeba skleničku vína, ale stalo se to jednou. Že jsem si udělala film, to měla jsem takový úplně celý barák pro sebe, fakt úžasný. A za barákem to taky ne. Nevím, jestli... nevím, jestli je to depresivní, ale vodečku občas jako. Dobrý je to depresivní. Je to depresivní. Jakože když si dává někdo sám, tak... já nevím, jakože... Nevím, no. Nedokážu si představit, že... vypadáš úplně jak jedna youtuberka. Jak říkám, mě chutná víno. Mě chutná víno, ale občas mi to ujede. Když mě vadí lidi, kteří se na lety neumí chovat. Jo, to mě taky. Jako, já třeba jako, i když jsem jako opila, ale to jako, že nejsem ta, jako pokaždý, když jdu pít, tak nejsem opila, ale jako samozřejmě párkrát se mi to stalo, tak jsem jako nikdy, jakoby nepoznali to na mě jako lidi. Že jako mě bylo třeba, no i když mě nebylo ani nějak jako někdy špatně, když jsem byla před lidma, ale pak jakmile jsem jako přijela domů, tak mi bylo vždycky špatně prostě. Nebo to, ale jakože jako pamatovala jsem si všechno nebo tohleto, takže nemůžu říct, že jsem byla jako úplně. Dřív jo, no. Dřív to bylo hustý lidi. Jsem měla tyho za sebou takovou svoji éru, no i když dál, tak to má každý podle mě, že prostě takovou tu kalící éru, pak vás to přestane bavit. Líkni kyska. Nebudu to říkat, jako není to moc. Ale říkat to nebudu. No, tak 50 to fakt není. Jsi mega hezká. Děkuju. Ne, jakože když to někomu řeknu, tak se jako diví ty lidi. Že jako asi... Jako fakt bych řekla, jako... Není to úplně nejmí, ale není to úplně jako fakt 50. Jakože je to fakt takovej normální střed, bych řekla. Ani málo, ani hodně. 25 to taky ne. Neuhodneš. Míň. Tady ty věty, tady ty moje tajné informace. To ne snad. 30. Míň než 72? Zbláznil? Míň než 10? No, jo. No. Ahoj, tajné informace si nech pro
No však jo, ne, my jsme se tady bavili, oni se mě totiž ptali, s kým jsem se, jakoby, můj kiss count, takže jsem říkala, že to neřeknu a oni to uhádli, takže tak. No, tak jakože, já nevím, jako mě i když třeba kamarádky řekne, nebo kamarádi, tak i když mi řeknou, že má jako hodně, tak mi je to taky jako svým způsobem jedno, že to nějak jako neberu. Ale nevím, je to na všech. Hej, proč mají všichni tu otázku, jestli vapuju? Ne, nevapuju. Proč nejdou na streamech psa? Jo, to mě taky vadí. To bych taky posílala spíš ty hlasovky, než abych psala ty. Ale jakoby já na streamy moc nechodím. Já jakoby chodím, i když jo, jakoby chodím. Ale jenom ke kamarádkám. No, když ne, někdy se možná zdržím na nějakém, ale nic tam nepíšu, jen ke kamarádkám prostě píšu různý blbosti a tak, ale vapuješ. Hej. Dobrý den. Je mi fakt zima. Lidi, tady je prostě normální kosa. Za 20 minut už budu muset jít, jo. Půjdu se... Já mám... Ty krásu, máma sice udělá haluška, mám teď fakt mega chuť na špagety s kečupem. Takže, že bych si možná udělala špagety.